Já vás srdečně zdravím, tady je Rajniš a vítám vás u Party and Friends, kde se podíváme na to, co můžeme vylepšit ve svých přátelstvích, kamarádstvích, také trošičku v pracovní oblasti, v těch vztazích. No a jako vždy tady budu vykládat pomocí karet Padlý anděle, což je vůbec první sada karet, kterou jsem kdy vytvořil. No a já si tady už ty karty takhle vysypu z krabičky a podíváme se na to. Já se budu chvilinku ladit na všechny své odběratele a také tam přiřadím i náhodné chodce, kteří právě v tuto chvíli klikli na toto video. Co bychom měli vědět? Co můžeme tedy vylepšit v oblasti přátelství? Jsem zvědavý. Tak, Padlý anděl. Vydaho. Finningen. Takže Finningen představuje, řekněme, nějakou naši vnitřní část, která se chce potkat s něčím, co je venku, ale je to nějaký ideál, který v sobě neseme a to venku se nám vlastně vzdaluje. Tak, já si a teď budu chvilinku koukat na Finningena. A to první, co mi tam chodí, je naše mužská část. To znamená, pokud jsi žena, tak se ve svém přátelství teď zaměř na svoji mužskou energii, na to, co dáváš do praxe, na to, co dáváš do pohybu. Pokud jsi muž, zaměř se na to samé, mi chodí. Nikoliv na to, aby se zaměřil na svoji ženskou energii. Takže v obou případech, pokud jsi muž nebo pokud jsi žena, zaměř se na svoji mužskou část. Chodí mi pod tím dostat svým slibům. Nevystačím si už jenom se slovy a s takovou velkovzdušností v tom duchu, kdy opěvuju nějaký ideál, opěvuju něco, co neexistuje, kdy vytváří člověk vlastně energii nějakého velkého nadšení. Tady je to o ústupu stranou v podstatě. Ten Finningen říká, že je potřeba udělat nějaké konkrétní kroky. Že teď už to není o tom, že někoho nadchnu tím, jaký jsem, nebo co si představuju, nebo jaký by ten vztah měl být. Vlastně nejde vůbec o ideu, jde o to tu ideu začít prakticky naplňovat. Chodí mi, že vlastně v tom přátelství se teď vyskytla energie leklé ryby. Začíná to smrdět. A je potřeba, abychom nejdřív vyvětrali. A nebudeme větrat u těch druhých, ale budeme větrat u sebe. Takže my si otevřeme okna a začneme vymetat a vyhazovat z těch oken všechno, co zůstalo jenom v rovině slov. A ještě mi tam chodí přiznat si to. Jo, teď prostě jsem tady blekotal něco o tom, jak skvělá přátelství mám, nebo jak skvělá přátelství udržuju, nebo jak skvělá přátelství naplňuju, nebo jak skvělý přítel jsem. Ale teď se musím přiznat, že se rozešel ten obraz, který jsem tvořil, s tím, jak to vlastně ve skutečnosti je. Něco jako, že je potřeba větší vytrvalosti v tom přátelství, že je potřeba jít na podstatu, která není blištivá, zářivá, ale je vlastně trošičku i bolavá, mi chodí. Já si teď vezmu znovu balíček karet a vytáhnu si další kartu, na co bychom se měli dát pozor při vyhazování těch věcí z toho okna a při tvoření toho přátelství, co je ještě takový chyták.
Vychází tady Benjamín a Benjamín mi říká: nevkládej do přátelství nic ze své práce, ze svých ambicí, nevkládej do přátelství aspekt vzdálenosti, zaměř se hlavně na to, co je kolem tebe. To znamená, že pokud jste chyceni v pasti nějakého vztahu na dálku, tak teď mu prospěje nejvíc, když začnete víc budovat síťku kolem sebe. Takže ten Finningen poukazuje trošičku na ideál, který se lépe tvoří ve vztazích na dálku. A já potřebuju vědět, že abych dal pevnější základ tomu, co tvořím na dálku, musím se postarat o síťku přátel, která je v mém každodenním životě. Takže když to vezmu prakticky, vstanu, vyjdu z domu a koho prvního potkám? Budou to nějací lidé, kteří žijí v mé vesnici, v mém městě, v mé ulici, v mé čtvrti. Budou to lidi, které potkávám v kavárně, budou to lidi, které potkávám v nějakém svém oblíbeném podniku. Nebo to budou lidi, které potkávám na chodníku při cestě do práce. Nebo a s těmito lidmi vlastně vytvářím nějaký vztah, který se má stát základem pro můj jiný vztah, který se snažím opečovat. Je to jako kdyby ten Finningen chtěl přenést víc umění do toho praktického života, do toho života tady a teď. Že tadyhle si může ten Finningen malovat, co chce. Romantické přátelství, které vytrvá věky věků. A Benjamin říká, pozor, aby to nebyla nějaká iluze, zejména pokud se jedná o vztahy na dálku. A je potřeba postarat se o ten úplný základ. Já v praktickém životě tady a teď tvořím vztahy, které mohou být stejně tak hodnotné jako ty, které jsem tady vymýšlel, vytvářel, složitě je opečovával. A když to udělám, tak vlastně položím solidní základ i pro ten vztah na tu dálku. A já se ještě zeptám, jaký je výsledek téhle té cesty, když tohle uděláme. No. Damian. Damian je velmi krásná energie. Chodí mi, že je to i vstřícná energie od druhých lidí. Možná jste si mysleli, že druzí lidé jsou bručouni, vzhledem k tomu, že se na vás neusmějí, že vás nepozdraví, že s vámi nezapředou řeč. A tady se ukazuje, že když vy otevřete svoje srdce těm lidem okolo sebe, které třeba ještě neznáte, tak se vám dostane určitého přijetí vstřícnosti. A Damian je vždycky o takové opečovací energii od těch druhých. Říká mi to ale, že jsme na začátku cesty, co znamená, je to nějaký první krok. Takže není důležité se vlastně ptát po výsledku. Důležité je z nějakého důvodu se stoupit z výšin, jít do větší praxe, utvářet spíš mezilidské vztahy, ze kterých může vykrystalizovat přátelství nebo známost. A hlavně je to začátek, který se potom odrazí i v těch vztazích, o kterých nám původně šlo. Je to jako kdyby jste se teď měli oprostit od toho, co nejvíc tvoříte, aby tam nebylo žádné velké úsilí. Tak jo. Tak já myslím, že tohle je docela dost velký úkol. Mně samotnému to teprve ještě musí taky dojít, protože mám pocit, že něco podobného taky odžívám. Tak držím pěsti, no a budu se těšit příště. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Geva, Soulna Kalová, Ženeta Šuk, Marlén, Šulcová, Iveta, Svodnivá, Zdenka a jednorázní patroni.
Patrin, Budek Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Hána, Duchová, Vladislava, Edorová, Vendula, Filazová, Martina, Dětský, Robert, Gregorová, Vladislava, Kutašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Kulková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Pucková, Eva Mozešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Elena Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Vodlichová, Petra Zoharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patron. Děkuji pěkně.